tady jsou další zprávy, přátelé. Já se vám omlouvám, že včera jsem nenatočil žádný zprávy, protože jsem řešil tady nějaký svůj incident. Takže jdeme dále na další zprávy a opravdu se omlouvám. Ointinger vyřešit případný Babišův střet zájmu je pro Brusel absolutní prioritou. Jak můžete vidět, tak určitě nějaký tam evropský komisař tam je, takže asi si tam něco domlouvali spolu, takže s Babišem, takže jdeme dále. Máme tady zrovna další jakoby zprávu o Babišovi. Chceme větší vliv na to, kam jdou evropské peníze, řekl Babiš po setkání s Tuskem. Takže to znamená, že asi tam něco řešil Babiš, chceme větší vliv, takže asi tam řešil nějaký vliv evropských peněz, že on stále furt asi nemá dost. Možnost dát své problémové dítě do pasťáku. Poslanecký návrh dělí rodiče a experty. Takže to znamená zase nějaký šikanovaný nebo problémový prostě dítě, kdy furt mají nějakou tu šikanu nebo tak, jak můžete. Určitě si potom najděte tenhle článek, protože je velmi zajímavý, jak prostě tam mají tenhle ten problém. Skupina poslanců z 6 směnovních stran chce rodičům vrátit možnost různě naložit se svými nezvládatelnými dětmi. No, takže asi nějaký ten poslanec to tam má. Já nevím, jak to dále jde. Máme další tady zprávu, takovou zajímavou, protože se jedná o to, a to je poslední zpráva ode mě tady těch aktuálních zpráv. Příspěvky na brýle končí. Kdo chce slevu, má na nová sklači obruby, má poslední týdny. Takže znamená to, že za chvilku nebude vůbec celkově na brýle žádný jako příspěvek, takže na brýle končí ten příspěvek, takže opravdu je to na prd, takže lidi si to už budou muset jakoby kupovat, anebo když prostě to, když někdo má to ve firmě, třeba dobrý, tak určitě jim dají nějakou tu slevu, protože firma jim na to poskytuje nějaký tyhle ty slevy na brýle. Ale musí si vlastně nahradit vlastně ty peníze na ty brýle, na ty skla vlastně v perspektivě. No nic, já si myslím, že tohle je fakt všechno aktuálních zpráv. Jdeme na sport, přátelé. Jdeme na sport. Kvitová po špičkovém výkonu dal kratší za obhajovou dala. Tady je asi dal kratší za obhajovou. Garciový neměla šanci. Nevím, Garciová, kdo je, ale neměla šanci. Pak tady máme další. Basketbalisté Milwaukee jsou v semifinále NBA. Golden státe vede. Takže jak můžete vidět, basketbalisté asi nějaký v cizině v semifinále dali Golden State vede. Takže asi nějaká ta skupina basketbalistů prostě to tam vede. České Budějovice se po 4 letech se vrací do ligy.
díky neskutečné jarní jízdě. Určitě jim to přejem, přátelé. Kdo opravdu je to fajn, takže jsem rád za to a přejeme na to. Určitě to. Slováci hlásí 6 posil z NHL v nominaci na domácí MC. Jsou i člen Čiliak a Hudáček. Takže NHL Slováci. Takže jak vidíte, zase hrajou nějakou v ligu, nějaký prostě to. NHL, nejsou to zrovna Češi, jak můžete vidět, vždycky se objeví Češi málo kdy. Přátelé, já se s váma rozloučím u těchto těch zpráv a jdeme ještě na poslední část a to je počasí. Takže za chvílinku uvidíte počasí. Jdeme se podívat na to počasí. Přátelé, čtvrtek, dneska máme 18 stupňů dopoledne, teda odpoledne a dopoledne máme 10 stupňů. Odpoledne máme 17 stupňů v pátek až 10 stupňů a tam už by bylo polo jasno. Přátelé, ve čtvrtek jsem se zapomněl říci, že tam bude občas nějaký déšť. Pak tady máme 17 stupňů odpoledne, 6 stupňů, prostě 6 stupňů sobotu. Neděle 14 stupňů je odpoledne, dopoledne je 18 stupňů. No a to je asi pro dnešek dost. Myslím si, že ještě v pondělek tady je 12 stupňů je odpoledne, dopoledne je 6 stupňů. Takže si myslím, tohle je celkově dost o tom počasí, protože už další tady nemáme a jdeme se s váma teď rozloučit. Mějte se fajn a u příštích zpráv zatím se mějte. Ahoj!